jednoho dne přišel e-mail od Petra Oukropce, režiséra tady toho filmu, s tím, že má v plánu natočit nějaký film, který se bude odehrávat na pozadí parkouru, kde vlastně bude zachycená tady ta naše sportovní disciplína. A mně se to líbilo, tak jsem řekl jo, že se na tom chci účastnit, že mu s tím rád pomůžu. Záhir má strach po třetí. Trochu se toho bojím. A teď už není cesty zpět, protože tam čeká celá produkce, takže teď už prostě musím. Vy tady možná teď vidíte nějaký skoky, nějaký výsledky něčeho, ale co je zatím vším, je zatím určitě hrozně moc dřiny. Není to o tom, že by někdo jen tak vyšel ven a všechno mu šlo hned na poprvý. Já třeba jsem měl astma, že jsem prostě neuběh 15 stovku, že jsem prostě předtím byl závislý na počítačových hrách. Viděl jsem na YouTube video, kde byl Oleg Vorslav, který tam skákal neuvěřitelné věci. A já jsem si řekl, wow, něco takového bych chtěl prostě někdy umět. Zavřel jsem počítač a letěl jsem ven trénovat, zkoušel jsem přeskakovat lavičky. Asi po roce, co jsem začal takhle skákat, jsem se dozvěděl, že to je i nějaký sport, že se tomu i nějak říká. Potom to šlo tak nějak samo, já jsem do toho hrozně moc spadnul. Jsem prostě přišel ze školy, celý den jsem trénoval a večer šel spát a takhle to šlo pořád dokola. Jsou tam samozřejmě další věci, další faktory, úrazy nějaký a tady ty věci. A myslím si, že to je ale přirozený, že důležitý tam je právě ten postoj k tomu tréninku. A pokud člověk dělá něco, co ho skutečně baví, tak u toho nakonec vydrží. A to je, myslím si, i ten důvod, proč my jsme pořád tady, že nás to prostě baví.